Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom. Akorát nastala noc. My si musíme připravit na obranu našeho tady tábora, naší osady, už poměrně rozlehlé. Vypadá to, že tady jsou na hranicích dva lučišníci. Tady opravdu velkou obavu mi dělá starost, teda ta... Velkou obavu mi dělá a starost mi dělá ta zítka tady chatrná, jenom ta palisáda. Bude chtít vylepšit hnedka, jak to půjde. Koukám, že tuhle noc asi žádný útok nebude, anebo je zase zprava. Minulou byl zleva a úplně jsme o něj přišli. Teďka je zprava, ale tady je to všechno v pohodě. Tady máme kamennou zeď a máme tady 4 lučišníky, 5 lučišníků. No, tady jsme. Ten se vydal někam na lov, nebo já nevím teda, co tady dělal chlapec. Myslím, že v pohodě. Začneme to tady kácet, vylepšíme tady farmu asi, co? To je strašně drahý to vylepšení ty farmy. Mám takový pocit, jestli to není náhodou úplně jako zbytečný to vylepšování té farmy. Ale pojď sem, ty nemáš co dělat, co? Tak z tebe bude lučišník, no. Poslyš, běž si pro luk. Tak, tohle to musíme taky vylepšit. Ty katapulty, já nevím, no. Ty katapulty jsou takový všelijaký, protože ty katapulty jednak střílej dost debilně. No, postavíme si nějaký asi, abyste viděli. Ale střílej dost debilně a hlavně můžou vystřelit v podstatě jenom jednou za noc. Nebo respektive musíte tam někoho mít. Jo? Musíte někoho mít u toho katapultu. Nějakého inženýra. Počkej, já nemám mince žádný. Já jsem bez peněz. To je super. To je hodně v háji. To je hodně, hodně špatný. To nevím teda, co budeme dělat teďka. Jsem bez peněz. Hoši, máte nějaký peníze? Někdo? Dělíte? Proč tady nikdo nefarmaří? Chcete mi vysvětlit, proč na té farmě nikdo nefarmaří? No ty vole, že tam jdete. Možná ono se to vyplatí, ta farma, upgradeovat, protože pokud jsem to dobře pochopil, tak když je takhle základní farma, tak oni vždycky na tu noc jdou zpátky. Jenže problém je, že oni jdou ještě jako dost včas před večerem, před nocí a dost pozdě se zase vracejí zpátky na to pole, jo. Takže vy přijdete o hodně peněz. Když lučišník z tebe bude, běž. Když je ta farma upgradeovaná, tak oni tady mají obydlí a oni v tom obydlí můžou zůstat. Poši, ty stromy se sami nepokácej. Dej mi to. Dík. Potřebujeme tady naverbovat ještě z tohohle. Tady jsou ty dva. Ty vezmeme. Já jsem pak ještě... Ale. Ne, už ho brát nebudeme. Už ho brát nebudeme obchodníka. Já myslím, že obchodník nám posloužil dobře jednou, nic moc, po druhý. Ale jako zase... Hele, zase jo, protože... Tohle se upgradeovat už nedám, ok, pocit. A je aktivní, sakra. Protože zase ty 4 stavaře bychom stejně potřebovali. A jedno kladivo stojí 3 mince. Tu máte 12 mincí. Takhle jsme měli 4 stavaře za 4 mince. No, tak jako... To je snad nádhera, ne? Sakra, tak šup. Unavený koník. Ona už je noc. A do háje, to jsem nějak nevychytal. Zase tam naháním srnku, když je noc. No, vidíte to? A oni nám takhle berou mince a zbavujou je těch jejich profesí. Tam musím, no. A to nás pak stojí prachy. Oni si berou ty kladiva, oni si berou ty kosy a oni si berou všechny ty věci. A běž. Běž. Tak, to je hrozný prostě. Ono to pak stojí docela dost peněz, jako. Já tam musím postavit to.
Jedno kladivo nám vzali, to vím. Takže určitě kladivo. Já tam musím postavit zeď. Ach jo. Tak. To je další. Pojď. Šup, dostavte to, protože to hnedka upgradeujeme. Tak. Možná z toho hnedka uděláme tu kamennou zeď. To ještě projedu, jestli tady nejsou někde nějaký prašule. Potřebujeme hodně lučišníků teďka. Lučišníků máme teda mraky. Akorát teďka úplně nevím, k čemu je tohle a k čemu je tohle. Nám chybí jeden zlaťák. Nemá někdo jeden zlaťák? No, díky. Tak do automatu. Nemá někdo 5 korunů? Uvidíme, co to udělá. Nevím úplně. Katapult to vypadá, že to je. Jakože jeden je zleva, jeden zprava. Co je tohle potom? Ale proč tady jsou šutry a tam... To možná jenom tak jako, že... nevím. Počkáme si, co z toho vznikne, ale vypadá to jako katapult. No samozřejmě to katapult. Jede doleva teda. Ježiš, ten má mincí. Ty jsi nějaký bohatý rolník. To ti teda povím, tady upgradeujeme určitě na kamennou zítku. Rychlého šip. Tady nic nemáme, sakra, ještě. Tady ještě nic nemáme. No, příště pokácíme stromy a tady bude moc být farma teda. Ale to bude asi zbytečný. Kde jsou ty stavaři? Tady už jdou konečně, ty bláho, dělejte. Můžeme upgradeovat i ty věže teda. Asi to uděláme, když už jsou rovnou tady. Tak, ale potřebujeme tam víc těch. Proč to stojí tady? Jo, ono to totiž potřebuje toho inženýra, víte co? Ono to potřebuje inženýra. Co ty tady děláš? Vy jste úplně takový bezprizorní. Dej mi ty mince. Kdo mi je vzal? Nevzal, jsou tady zase. Můžeme upgradeovat zase naše sídlo, ale... No teď už nic upgradeovat. Tyjo, tady je těch lužišníků nějak moc, hoši. A bez peněz. Ale to je dobře, že vás tam je dost. Tam ještě nemáme kamennou zítku. Kolikátej je vůbec den? 9. Ajejejejej. 9. Příští bude 10. což je krvavý měsíc, mám takový pocit. Můžeme ještě vylepšit ze... Ty blá, to je drahý. To je 9. 9 zlaťáků. Já pak úplně nevím v té late game, v těch posledních fázích té hry. Co je jako asi stavaře, protože ono je dost otravný, když jich je málo a oni pak musí chodit kolikrát přes celou mapu. To je hrozný, to nestihnete za ten den to ani postavit, jo. A už tady útočej. Proč? Když on střílí na tu zeď taky. Jeden. A výborně, ty bláho. Tak. Oni to pak opraví teda na začátku dne. Kam to vezeš? Tady to bude. No, a on by tam musel u toho stát, aby to zase natáhl ten katapult a mohlo z něho něco bejt. Když začnete to kácet, hoši. Možná rovnou všechno, pokácejte. Když už jste tady, tak to vezmeme všechno. Tak, to je dobře. Tady máme jenom tu lezítku, to necháme. Máš mince? Máš. Tady budou nějaký mince. Ty máš něco? Nemáš nic, bude z tebe lučišník. Ono, jak se rozšiřujete, tak ztrácíte, nebo respektive ty lučišníci už neloví, protože tam není ta, tam nejsou ty zvířata, ty králíci a ty srnky už tam prostě nejsou, že jo, nechodí tam. Takže
Vy musíte to nahradit tím farmařením. Zrekrutujeme poslední dva. A pokácíme to. Kde je ta mince? Mně tam zmizela jedna mince, mám kej pocit. Hoši, dejte mi nějaký prachy, potřebuji prachy, rychle. Dík. Dík, potřebujem pokácet stromy. Tam je ještě jeden strom, aha, tam jsou takhle dva přímo za sebou hnedka. On by měl zmizit ten kemp. Možná ne hnedka, ale asi brzy zmizí. Já jsem chtěl ty lučišníky sakra upgradeovat. To nestihnu už. My pozbíráme mince. Hele, kde jste si... Jo, vás jsem vlastně poslal to. Tak pojďte. Vezmete si luky. Na ty oši máte. Vy jste tam káceli ty stromy, tak byste měli mít něco. Ty taky. Taky. Super. Vy už běžte domů, blbouni. Už je krvavý měsíc bude. Má další. Jak to, že kde jsi to vzal takhle? Ty máš tolik peněz, to je. Tyjo, tady máme 5 lučišníků, to bychom mohli ubránit. Tady musíte zůstat, hoši. Tady musíte zůstat. Všichni. Ne, že někdo odejde. Kam jdeš, vole? Ani se není. Ne, stůj tady. Nikdo nikam nejde. Tak. Hezky hlídáme. Možná utočí na druhou stranu. Tady další lučiští, kde jsi byl, ty blbče? Ježiš, ty máš peněz, ty vole, víš, kolik by to bylo? A už utočí. A záhraby. Dělej zastřel, ne, ty blbče. No, katapult nám trefil naši zeď. A vidíte to, on má masku ten jeden. To znamená, že potřebuje aspoň 2 zásahy. Ten jeden zdrhl. Ten to vzdal asi. Dobrý. To jsme ubránili v klidu. Jo, díky. Ale co druhá strana? To může být trošku... Jejejej. Tam to mohlo být asi... A blbý, že jdou úplně všichni ty inženýři, jo? Upgradeujeme teda asi náš tady... Na kamenný zdi. Super. Jo, počkej, ono to upgradeovalo. Co to upgradeovalo? Ono to upgradeovalo i ty. Ono to upgradeuje i tu věž a ty hradby. Automaticky. Wow, to je dobrý, to je masakr. To je super. V tom případě to nemá vůbec cenu upgradeovat, ale... Tyhle ty dvě na začátku. To nemá vůbec cenu upgradeovat. Hoši, naberu pár, ale to si zatím nechte, zatím to nepotřebuju. Tady to nevypadá, že by něco proběhlo. Tady asi postavíme nějaký ten. Tady to pokácíme rychle. Tak. Je tady něco ještě? Hele, 2 lidi. Já si vás vezmu, hoši. To co upgradeovat nejde, pak mám takový pocit. Obchodník, vezmeme obchodníka. Vezmeme obchodníka. Portál je neaktivní teďka. Projedeme dál. Co pak tady najdeme? Ona by se měla někde nacházet ještě jedna socha, mám takový pocit. Další kemp. Teď by na nás neměli útočit, myslím, že teď v noci. A tady je další portál. Ty portály jdou, mám takové tušení, že jdou ničit. Někde jsem se to dočetl. Ale já vůbec netuším. Je zajímavý, že tady můžu postavit věci.
za tím portálem, víte co? Ale tady ne, před tím portálem, to je zajímavý. Možná já jedu dokola. To je taky možný. To je zajímavý. Ne, ty portály jdou zničit podle všeho. A to pomocí nějakých rytířů. To pak, když člověk už je jako fakt ve vyšší fázi té hry. Hoši. Ještě tohle pokácejte to ještě. Ještě to pokácet. Pak postavíme tu hradbu. Vy postavte tohle. Tak, když už jste tady. Tak, tohle z toho. Ono už je sice nos, ale výborně. No byste tam mohli postavit. A oni na nás nebudou útočit teďka. By se mohlo upgradeovat ještě. Tak, protože tohle je fakt k ničemu, ta zítka. Palisádová. Teoreticky by na nás neměli útočit snad. Že byl neaktivní ten portál. Paráda. Dáme ještě jednou. Ještě jeden upgrade. Tak, to je super. To můžeme taky upgradeovat. Já mám pocit, že to bude nějaká kamenná zítka. Máte něco? Nemáte nic? Vy máte něco určitě. Jo, vy toho máte. Jo, ta upgradenutá farma opravdu dělá peněz jako šlupek. Tohle to upgrademe. Vyndám do nějaký lidi, takže tady dáme nějaký luk. Ještě asi jeden dáme. Můžeme upgradenout zase naši. Já, to jsou ty lítací špejdi! Oni kradou takhle lidi, to je hrozný. No a vidíte to? Ne, oni nekradou, oni žerou. A útočí tady. Táhni pryč, špejde. Zapte ho. To je hrozný, ale. Já nevím, jako jak proti ním bojovat, jo, upřímně. Zkusíme upgradeovat. To je zbytečný. Já jsem vůl. To je zbytečný upgradeovat tuhle věž, protože stačí upgradeovat tohle. Ono se to upgradene samo přece, ne? No. Postavte to. No, tady mi všichni utíkají. Tady byl velký útok. Já jsem vždycky na špatné straně. Ty blaho, tolik lidí. Já nemám peníze, abych je najel zpátky. Blbec postavil tu věž, tohle co jsem neměl stavit vůbec tu věž tady. Máte někdo prachy? Jo, super. Super, musíme stihnout ještě než odjedou. Co přinesl? Luky. Fuj, ty bláho, díky bohu. Díky bohu, ale potřebujeme i nějaký kladiva. Tak, ty kladiva potřebujeme aspoň. Stavaře nějaký. Tady máme jednoho teda, ale to jako upřímně tady druhýho teda. Tohle potřebujeme a ty lidi musíme stihnout. Tak, vraťte se. Já už na tohle nemám prachy, ach jo. Já nemám prachy, ani bych vybudoval to opevnění zpátky. Tu farmu zničili. To je taky výborný. Ne, nezničili, já mám tuhle farmu vlastně. Jo, my jsme to tam pokáceli, jo, tak ono se to rozšířilo, ono to vypadá úplně rozšířený, jo, jenže problém, že nemám ani na to, nemám na... Nemám na ty kosy. Ej, aha, ono to udělá místo pro dva, aha, to je teda... Fajn. Ale farmářů mám dost, mám 4 farmáře, ale tak zase víc farmářů, víc peněz. No. Ty bláho, ještě, že mám tuhle farmu. Co tady, jak to tady vypadá? Ale tady to vypadá docela dobře, až na to, že tady není, skoro nikdo není. Jako jedna věžička, dva lučišníci, no, to je... Musíme upgradenout. Upgradeneme to naše opevnění asi.
to naše stavení. Luky nějaký pořídíme. Aha, takže to se neupgradeuje teďka. Mhm. Zajímavé. Postavíme tohle. To nevím, to bude zase katapult asi, ale... Jo, možná jako... Jo, to jsou šipky, já jsem vůl. To jsou šipky, jakože tady tenhle, když ho postavím, tak jde doleva, tenhle, když ho postavím, tak jde doprava, ty vole. Já jsem taky dobrý idiot, ach jo. Máte něco pro mě? Nemáte nic, musíte to tady ubránit, chápete to, ty vole? Jste nechali projít úplně. Teďka večera si nikdo nepřijde, ne? Když to už říkám asi po několikátý. Ne, nikdo, dobrý. Super. Tak hoši, běžte pracovat. Běžte pracovat a s počátkem nového dne my ukončíme epizodu asi. Ty jebinci, my ukončíme epizodu a já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Kingdom. A uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.